Odborníci z Klocknerova ústavu ČVUT vykopali průzkumnou jímku u 5. pilíře Hlávkova mostu, aby z něj odebrali vzorky a určili tak jeho aktuální stav. Podle ředitele Jiřího Kolíska výsledky zatím odpovídají stáří konstrukce. Ta konstrukce nebo ty betonáže jsou po platné době vzniku, kde byl to úsvit betonového stavitelství v Čechách, takže když se podíváte, oni racionálně postupovali tak, že do těch základových konstrukcí, kde to namáhání není tak velké jako třeba v těchto obloucích, tak použili třeba méně cementu, trošku jiný způsob hutnění, jiné kamenivo, takže třeba ty vzorky jsou mezerovité, což je na nich vidět a v dnešních podmínkách by takovýto beton jistě neobstál. Zajímavostí stavby je, že její podloží bylo vystuženo dřevěnými pilotami. I z těch byly odebrány vzorky pro podrobnou analýzu. To, co jsme zjistili, tak se ukazuje, že když jsou v tom betonu a jsou trvale zaplaveny, což tady platí, takže jsou v pořádku. To, co není v betonu nebo bylo mimo, tak ty koruny nebo ty konce těch pilotů už vykazují nějaké známky degradace. Výsledky analýz by měly být známy v polovině tohoto roku. Na jejich základě se stanoví způsob oprav jednotlivých částí mostu. Někdy v polovině roku bychom měli mít nejen závěrečnou zprávu té diagnostiky, ale i vlastně ten základ toho projektu a počítám, že když všechno půjde hladce, tak někdy příští rok nebo nejpozději v roce 2021 by se mohlo začít rekonstruovat. Během tohoto víkendu proběhnou zároveň další zatěžkávací zkoušky mostu. Most bude osazen senzory, po mostě budou jezdit nákladní automobily, celkem jich bude 6. Provoz zde bude omezen jen částečně, automobily budou moci projíždět v jednom pruhu. David Vilček, Televize Praha.